Čau lidi, vítám vás v mém další videa a mám tu po moje tedy, a teprve natáčím tu obrazovku a teda je to gummy tedy, takže doufám, že mi padne první shiny. No a jako teďko už je to bez té píčí takže můžete všichni být v klidu, že teda jako to nemám a nepoužívám. Takže v poho. No. Každopádně uvidím, kolik teda shiny budu mít. Jak mám dva mobily, jak je to takový docela komplikovaný, ale jako jo, nějak se to zvládá. No. Ale jinak v pohodě, no. Takže tak. No. Tady taky přidám do showcase. No, tak. Teď mi tady jezdí auta a tak dále. Každopádně já myslím, že to na trinku už zakousnu. Možná, nevím. A bude to šajniček. A to bude prozatím asi všechno. Čau. To je všechno. Čau. Čau lidi. Vítám vás u další části tedy na Gumiho a zkusím tady udělat shiničeky ještě. Já jsem viděl, co tady už dělal, ale je tak jako na obou dvou účtech. No jo. Tohle si nechám na tedy druhém účtě, tedy mobilu. A tak, no. Ale jinak jako jsem rád, že jsem na tomto tedy. Doufám, že se z toho mě podaří udělat i videjko pořádné a tak. Když můžu říct, že je docela zajímavé si tam na toho mobilu. Ale i tak trošku. Jdem. No. Každopádně teda tak. Shiny luck. Je to takové vidí. Docela. Takže si teďko zachytám. A je to. Dobrý. Shiny. Zatím nic moc shiny nepadlo, jenom na obou účtech myslím, že 2 padly shiny. Ale teďko nevím. Ale jinak v pohodě, no.
vždycky je to po dlouhé době, když já natáčím. Ale to nevadí. Takže Takže asi to vypadá, že prozatím je to všechno a čau, uslyšíme se a uvidíme se u další části. Čau. Vítám vás u další části gumy komety a mám tu teda tu část a mám tu hromadu gumíků, takže jdu chytat. No, každopádně teda, jak mám dva mobily, jak se to chytá sice blbě, ale jako dá se docela. Chytit se nejprve jedno, pak druhýho a tak. Takže jako v pohodě, ještě se možná setkám dneska s jedním kamarádem, se štěstím. No, každopádně teda, jako nějaký šejny mám, takže v pohodě, ale i tak, jako je to takový zajímavý. Jako jo, šejny jsou, takže to je důležitý. Tak doufám, že to se všechno natáčí, jo. Tak. Zatím žádný šejny na kameru. Žádný šejny. Na kameru to nechce, prostě vůbec. Nebo shiny check. Nope. Shiny check. Nope. Proč to nechce na kameru? Hej. Shiny check. Prostě žádný shiny na kameru, to je šílené. No, na kameru to prostě nechce. Takže bohužel to neuvidíte, no. Ale jako už mám docela jako dost shiny. Pochytám to ještě pár gumiků a pak teda to vypnu na chvilinku zase a začnu natáčet ještě něco. Třeba dneska vydáme nějakého rejku anebo nějaký raid pořádně. Takže se uvidí. No, aspoň jak dlouhý bude videjko, ale takových 20 minut se pokusím, aby to mělo. Jako není důležitá délka, ale bude důležitý, že ukážu to, co je potřeba. Takže to je prozatím všechno a čau. Čau lidi. Vítám vás brzo u další části tohoto komedy. A tak, takže teďko chytám všechny možný gumy a doufám, že už bude nějaký aspoň na kameru zase shiny, bude shiny.
ale většinou jsem mu nechtěl. Jinak já většinou budu natáčet tam, kde bude většinou stín, takže pravděpodobně budu využívat všude, kde je stín. A tam, kde nebude stín, tam nebudu natáčet, ale stejně nejdůležitější bude, že budu mít jaký ty shiny a že to vy jako uvidíte. Nebo víte, co můžu vám ukázat čistě teoreticky, jaký teď, kolik jich mám teďko. Shiny Kumy. Kumy ho mám až příliš. Nevím, proč jsem si to někdy napozděl. Každopádně jo. Já tu mám shiny 4, což je dobrý. Na normálního člověka. Na začátku. Takže dobrý. No a tak jako. Takže asi dobrý. A víte co, čistě teoreticky můžu udělat to, že když mám dva mobily, můžu sám se sebou tedy s kamarádovým účtem a se svým účtem udělat to, že udělám teda Lucky Trade a tak. Takže třeba můžu udělat na teďko a vlastně na tom druhém účtě mám 3, takže dobrý, jo. A víte co? Já zkusím dělat rozumný shiny Lucky Trade sám s kamarádem, který tu není, ale to je jedno. Každopádně ve videích už myslím, že byl ten kamarád, ale to je jedno tak. Mám Lucky. Tak ten můj se nepodechyl, co kamaráda, taky moc ne. No. Takže to je teda, ještě mu pošlu dáreček. A to je asi všechno. To je zatím. Takže se asi uslyšíme u další části, možná Kumy, tedy se pokusím a tak. Takže čau. Vítám vás mého pokračování videa, možná posledního myslím, a jdu vyvíjet, sice ještě zbývá takových 40 minut necelých, ale to nevadí. To budu hrát na jináčím účtě a tak. A kolik mám teda shiny gumy? Mám jich 7, pardon, počítám blbě. A já se jdu vyvinout. Jo, a ještě počkám maličkost. Já si sem dám, protože to chtěl celé jako. Jo, myslím, že hejný, že? Takže, jo, gumy shiny. A já se vyvinu asi první 2, tedy toho Lucky, ale jinak jako, no, vyvíjet, no.
A fakticky se těším a doufám, že mi vyjde jako to videjko, jestli mi vážně vyjde, abych ho mohl natočit. Takže tak. Shiny Goodra bude. No. Dobrý. No. Tak no. Vypadá docela pěkně. No. Ještě Shiny Lucky Gumiho vyvinu. Pak ještě nějak pár normálních a je to. No. Nějak doufám, že vám taky padaly Shiny docela jako mě, možná i lépe doufám. Takže aspoň 14 Shiny doufám, že se někomu podařilo. A tak, no. Ale jinak jako mně se daří docela v poho. No. Ještě se dostavím teďko k jednomu showcase, ale to natáčet bohužel asi nebudu. A prostě abych byl kompletně ve všech třech. No, nebo možná ještě jedno, no tak možná, no. Buď chce člověk víc gudre, nebo víc gumiku. Nebo gumu, já nevím. No. No tak to je asi poslední z Shiny gumí, co vyvíjím a tak, no. Pak jdu vyvíjet normální. Gumí. Já jich tu mám až příliš sice, ale to je jedno. To je stále lepší, než když bych jich měl méně. Takže tak, no. Slajgu. 2800. Tak to je dobrý. Tak to bude velikán. No. Tak, no. Kůže. Takže tak, doufám, že se mi vidí dobře, ale myslím, že jo, podle mě. No. Tak, jo. Takže tak. A tak. 2800. Jo. Tak. No. Ještě je teda pak menší, no, ale to už nebude 2800 nebo kolik, že mi to je teďko padlo, ten. No, doufám, že se mi to podaří stočit, no, to videjko. Takže jako, no, a natáčím, furt. Abych vážně byl zaměřovaný, abych přišel o video. No, tak. Ještě. Tak asi ještě jedno, no. Abych měl, no. Ale už to bude poslední, jo. Ven. Tak, no. Tak, to je
bude všechno, no, teďku. Jo, jinak dejte like a odběr, prosím. Takže, tak, to je všechno, čau.